byl skvělý, byl plný nových zkušeností, vlastně dostal jsem vůbec poprvé šanci, takže musím říct, že byl super. Tím, že se nám to povedlo zachránit, tak dobrý. Největší změna, tak dospělý a dorostenecký fotbal je diametrálně odlišný, ale těžko říct, čem byla ta největší změna, jako v celkovém asi tom nastavení toho, hrajete pod tlakem, v 19. hrajete, když si blbě řeknu o nic, teď hrajete prostě o něco a tady ještě kor, když jsme hráli o život a co víc si vlastně můžu přát v mém věku, než hrát takové zápasy, protože mě to neuvěřitelně jako posouvalo a zocelovalo. Na každý ten zápas jsem se jako důkladně připravoval, hlavně po mentální a psychické stránce, takže možná proto tak bylo, ale říkám, snažil jsem se na každý zápas dobře připravit a jsem rád, že to teda tak podle vás vypadalo. Jo, no tak jako slyšel jsem něco, že vždycky trenér říkal, jako ať mi dají pokoj a tak já jsem to tak jako nevnímal, ani jsem nějak to nevyhledával prostě. Samozřejmě občas jsem něco někde zahlédl, nebo byl jsem na to rád, když někdo mě pochválil, to samozřejmě, ale nedával jsem tomu nějak zbytečně moc velkou pozornost. Tak jako samozřejmě jsme se bavili po každém zápase jsme se spolu bavili o tom, jaký je ten vývoj, jak k tomu mám přistupovat a takhle, takže určitě mi radí. Ze středu, tak nedávno jsme se tady vlastně potkali, když tady hrál Baník na Vršavě, tak jsme si promluvili, pokecali jsme, ale jako v nějakém jako každodenním kontaktu nejsme, ale samozřejmě známe se. Já se maximálně soustředím na tenhle rok, aby jsme byli co nejúspěšnější, abych dodělal v klidu školu, odmaturoval a pak se uvidí, ale o ničem ani nevím. Co ti radí agent? S agentem jsme se zatím ani nějak o tom nebavili, takže říkám, já opravdu nic nevím. Já se maximálně soustředím na to, aby jsme dobře odjeli přípravu, abych se nezranil a abych hlavně nastupoval do co nejvíce zápasů. Škola asi nedá, na dovolené jsem nebyl, byl jsem tady, chodil jsem vlastně jenom na praxe a do školy dopisovat písemky, takže jsem to nějak tak doháněl, no, ty resty.